Ráda bych vás touto cestou pozvala k sobě do nové prodejny, kterou jsem pro vás otevřela na začátku listopadu. Specializuji se především na vazbu řezaných květin, které mám dodávané z holandské a české burzy. Zakoupit si u mě můžete samozřejmě také hrnkové květiny, anebo také květiny ven. Můžeme ozdobit vaši firmu nebo chalupou. Jednou z hlavních služeb je i svatební floristika. Zároveň vám také nabízím smuteční vazbu a dušičkovou vazbu, tvoření vánočních dekorací. Můžete u mě najít svíčky, stolní lampy, různé svícny nebo aromalampy, voňavé difúzery a vůně. Také bytový textil, jako jsou třeba deky, polštáře. Myslím také samozřejmě na naše nejmenší, takže bych vám ráda nabídla mou novou službu, a to jsou dárkové koše a balení dárkových košů pro naše miminka do porodnice. Nabízím také dárkové poukazy. Platit u mě můžete hotovostně nebo samozřejmě také prostřednictvím platebního terminálu. Prodejna se nachází v Nýdrelého ulici číslem popisným 75, což je nedaleko Penny Marketu nebo Jisku, kousek od kruhového objezdu směrem na Domažlice. Takže určitě se zastavte potěšit nejen oko, ale své blízké a moc ráda vás uvidím. Těším se na vás. Kolektiv firmy Elektroefekt vás zve k předvánočním nákupům do své prodejny, vinotéky a e-shopu www.elektroefekt.cz. Nabízíme také pronájem vinného sklepa s degustací vína, s možností občerstvení a zajištění zábavy pro vaši rodinu, firmu, skupinu přátel. V pátek 26. listopadu tradičně rozsvítíme náš společný klatovský vánoční strom. Nebude to spojeno s žádným dlouhým kulturním programem, ale skutečně velmi rychlé setkání pod vánočním stromem se zvonečky a pokud všechna opatření dovolí, v době adventní je připraven také většinou ve venkovních prostorách bohatý kulturní program spojený i s vánočními trhy. Veškerý program pro adventní čas je dostupný na stránkách města i informačního centra našeho města a pokud by docházelo k jeho změnám, budeme vás včas informovat. A mně nezbývá, než všem popřát, aby si adventní čas co nejlépe vychutnali a moc vás chci všechny požádat, abychom dodržovali určitý sociální odstup, tak abychom v adventní čas mohli se potkávat, užít si jej a zároveň, aby ta stávající pandemická situace co nejméně zasáhla do našeho zdraví. Advent 2021 v Janovicích nad Úhlavou přináší tradiční i netradiční akce pro malé i velké návštěvníky. První adventní neděli se rozsvítí nejen první svíčka na adventním věnci, ale také vánoční strom na náměstí Karla Pacnera v Janovicích. Začínáme v 16 hodin programem pro děti Vánoce s perníčkem, v 17 hodin slavnostně rozsvítíme vánoční strom a poté zahraje pošumavská muzika. Občerstvení na zahřátí připraví Janovická zmrzlinkovna. Koně mají taky duši. Je název knihy autorů Františka Svobody a Alojze Andrleho, kterou si můžete prohlédnout a popřípadě zakoupit v pátek 3. prosince od 18 hodin v hale za městským úřadem. Vánoční jarmark v Lihovaru chystáme na 2. adventní neděli 5. prosince. Od 14 hodin zahrají formani, v 15 hodin vystoupí žáci Masarykovy základní školy v Janovicích, v 15.30 naladí vánoční melodie Big Band Klatovy. A od 17 hodin čeká všechny malé neposedy Čertovská škola s Mikulášem, Čerty a Anděli. Občerstvení tradičně připraví janovičtí hasiči. Čtvrtou adventní neděli vás zveme na vánoční koncert žesťového souboru města Plzně, který se odehraje na náměstí od 17 hodin. V městské knihovně v Janovicích nad Úhlavou vystavujeme kouzelné ilustrace Ivany Sýkorové k pohádkovým příběhům až do konce ledna. Pevné zdraví, krásný a klidný adventní čas vám přeje město Janovice nad Úhlavou.
Vážení diváci, ráda bych vás pozvala v neděli 28. listopadu na Nýrské náměstí, kde se opět po roční pauze uskuteční rozsvícení vánočního stromu. Celý program odstartují ve 4 hodiny odpoledne sněhoskřídci se svou velkolepou show, na které nebudou chybět dechberoucí speciální efekty. Po skončení vystoupení bude připraven také fotokoutek. Sněhoskřídky na pódiu vystřídají tanečnice se svou LED show. Hudební doprovod zajistí klatovská skupina Zenit. Během celého programu budou probíhat vánoční trhy a nebude chybět ani bohaté občerstvení. Tak nezapomeňte, 28. listopadu od 16 hodin na Nýrském náměstí. Vážení návštěvníci, vážení vášnivci rychlých kol, srdečně zveme do Muzea královského vozu v Nýrsku a uvidíte tady ohromné množství autíček. Všechny jsou od pana Beneše, některé vyráběl sám, některé nakoupil, ale je tady úplně mimořádná záležitost a to je naprostá kopie autosalonu, který se uskutečnil v Klatovech v roce 1971 a všechna ta autíčka jsou originálně vyrobená panem Benešem. Výstava začala 9.11. letošního roku a potrvá do 6.2. roku příštího. Přeji vám krásný den. Pokud chcete vědět, co zajímavého se událo od Plzněho po Šumavu, jste na správném místě. Právě začínají zprávy z regionu na televizi Film Pro. V prvním příspěvku si připomeneme události 17. listopadu. V Dešenicích budou mít v příštím roce oslavy. Vydali k nim kalendář. Pozveme vás na výstavu do galerie v Domažlicích. Olympijskou medaili Martina Jakše si můžete prohlédnout na Železné Rudě. Zavedeme vás na představení plánických divadelníků. Na mnoha místech naší republiky se připomínaly události 17. listopadu. Nejinak tomu bylo v Klatovech. Tam dorazil i písničkář Jaroslav Hudka. Večerní program začal v 17 hodin a 11 minut skladbou Modlitba pro Martu. Poté se přítomní přesunuli do Divadelní ulice. 17. listopad 2021, alespoň doufám, již nebude žádným přelomovým dnem a nic dramatického se neuděje a prostě bude to jeden z dní, který zapadne v řadě dalších. A přesto jsme se tady sešli a já mám obrovskou radost, že nás není málo. Nevěřím ani slovům a zaráží mě, že zaznívají, když se mluví o studentech, případně i o disentu, že neměl žádnou zásluhu na pádu režimu a že ten režim vlastně padl sám díky tomu, že nerespektoval svobodu lidí. Určitě to nebylo to nejhlavnější, ale přesto každá změna musí mít svoji rozbušku. A tou studenti a disent prostě byli. Po projevu pana starosty vystoupila základní umělecká škola s programem připomenutí tří příběhů, tří lidí, co prožili vlastně za minulého režimu a jaké útrapy je potkávali. Tatínek, bývalý legionář, mě i bráchovi už od malička vštěpoval, že svoboda a demokracie nejsou samozřejmostí. Nejdřív jsem tomu úplně nerozuměl. Pořádně jsem to pochopil, až když přišla druhá světová válka a o svobodu jsme přišli. Vzpomínám na 15. březen 1939. Bylo po mnichovské zradě
a Československo obsadili Němci. A ten den jsem viděl tatínka poprvé v životě plakat. Když jsme ráda dorazili do Německa, čekali jsme, že nás západ bude vítat. Nebylo to tak. Dostal jsem se do nějakého uprchlického tábora. Ten ale ukončil činnost 3 dny před příchodem švestky s rodiči. Skončil jsem v transitním táboře, zřízeném v bývalých kasárnách v totálně zničeném Mnichově. Strejda. Strejda měl statek, ale ten jste mu sebrali vy, komunisti. Proč mi mlátíte? Vždyť je to pravda. Děda. Ale to už jsem vám taky říkal milionkrát. Trefili ho Sověti při osvobození. Ještě než nám jejich tanky rozstřílili barák. Poté jsme se přesunuli před divadlo, kde už se stalo v loňském roce tradicí, že i zde vlastně si před průčelím divadla, před vchodem, připomínáme právě události 17. listopadu 1989 tady v Klatovech. Rád bych poděkoval právě divadlu a paní ředitelce Sýkorové za dobrou spolupráci a pochopitelně také všem, kteří se podíleli na přípravě tohoto programu. A protože pro Klatovy to důležité místo je tady, tak dovolte mi, abychom tady symbolicky položili kytičku a abych vám popřál krásný večer a připojil se k tomu, co už zaznělo předtím, že si všichni přejeme, abychom mohli v dobrém vzpomínat a abychom žádný takový den už nemuseli znova zažít. Čili vše dobré vám všem a vše dobré této zemi. Mně se velmi líbily ty scénky hrané, které připravili studenti základní umělecké školy a více mě dojala ta třetí, protože ta vypráví příběh mladého muže, který se dostal do západního Německa, emigroval a přes Cham a Mnichov se měl dostat až do Austrálie. No ale já znám člověka, je to Jaroslav Wirth, byl to strýc mojí manželky, který v roce 1949 také překročil hranici a v roce 50 a 51 byl v západním Německu, aby se v roce 51 do té Austrálie dostal. Je proto důležité, abychom si připomínali životní a dějinné milníky. 17. listopad 89 byl rozhodně velký milník a vlastně to, co žijeme dnes, tak tehdy začalo. Vzpomínkový večer byl zakončen v sále radnice, kde vystoupil Jaroslav Hudka. A když bylo před kostelem, a když bylo před kostelem, hádala se duše s tělem, hádala se duše s tělem. Ta první republika trvala necelých 20 let a máme pocit, jak to bylo šílený historický úsek a tady na 32 let a do letoška to vypadalo, jako by se nedělo nic. Jako co ta změna bude znamenat, jak ji zvládnou ta pětikola koalice, to je teda velký otazník, na který nemám odpověď, držím jim palce, ale jsem takovej v té situaci, kdybych byl zklamaný, tak nebudu. Život svůj maří, chudí zas platí ty, kterým se daří. Městy Zdešenice v příštím roce oslaví 750 let od první písemné zmínky. U této příležitosti vydali unikátní kalendář. Hlavním motivem na více jak 50 obrazů je Dešenicko. Je to k příležitosti 750. výročí od první zmínky o obci, což bylo v listině z roku 1272. Takže si příští rok připomeneme takové pěkné kulaté výročí a ten kalendář bude celým tím rokem oslav nás provázet. Kalendář pro Dešenice vznikal v těchto prostorech, kde já dělám kurzy. Ty už dělám asi 5 let. Začala jsem s dětma a dále to navázalo na dospělí. Dělám ty kurzy 2x do roka. A nápad
pro tento kalendář vznikl tak nějak po dohodě s paní starostkou a máme tady na obci komisi kulturní, takže jsme se dohodli, že by to mohlo být z těch obrázků, které tady ty děti vytváří a ty dospělí. Celkem svými díly přispělo 20 autorů. Z toho nejmladší bylo asi 8 let. Ta věková hranice těch malířů je různá. Tam už je jedný paní přes 70, který ty obrazy jsou i staršího data a už jsou i autorů, který nežijí. Je to, myslím si, obrázek pana faráře, který tady kdysi byl a maloval. A potom jsou tam obrazy ještě od dvou autorů, který jsou členové Holarovo klubu, neboli pan Sikora a ještě ten jeden autor dodali obrázky, které chyběly. Takže to není jenom z toho kurzu, ale ještě se tam dostaly obrázky i těch starších obrazů. Kolekci tvoří hned několik technik. Pokud byste si i vy chtěli nějakou vyzkoušet, budete mít možnost. Kurzy kreslení běží stále dál. Dělám je jen dvakrát do roka, vždycky jarní a podzimní. Je to vždycky na celý den, je to od rána od 9 do 5 hodin do večera. Ten dotyčný si ten obrázek odnese už hotový domů. Musí sebou mít samozřejmě svačinu na celý den. A jinak je to krásný relax. Takže kdo by měl zájem, tak se klidně může přes obec přihlásit. Ráda uvítám nový členy. Na úřadu Dešenice je také k sehnání nový kalendář. Ilustrace Jiřího Slívy můžete znát například z Mladé fronty a časopisu Mladý svět, kde se svou tvorbou začínal. Nyní jsou jeho práce k vidění v Domažlicích. Galerie Bratří Špilarů otevřela novou výstavu, kterou připravila na přelom roku. Ráda bych vás pozvala na výstavu pana Jiřího Slívy, tady je to vidět na plakátu, vzácného hosta, který nás naši galerii poctil svojí návštěvou a svými díly. Je to humor v grafice. Myslím si, že humor je v této době velice potřeba, ještě víc než kdy jindy. Narodil se v Plzni, ale od roku 1966 žije v Praze. Vystudoval vysokou školu ekonomickou a 8 let pracoval v Ústavu pro filozofii a sociologii Československé akademie věd jako sociolog a futurolog. Svoje první kresby a básně začal zveřejňovat v roce 1972. Nejprve ve víkendové příloze Mladé fronty v samostatné rubrice Slívky Jiřího Slíby a později také v časopisu Mladý svět. No je zde takový výběr napříč lety a možná i napříč technikami. Jsou tady litografie hlavně barevné a tam za rohem jsou lepty. A je to z let od 90. až po současnost. Tuhle ten, to Bluesology, a tamhle ten Merlot Blues jsou vlastně z posledních dvou měsíců. Díla zaměřená na různá témata mají jedno společné. Pobavit diváka. V mé tvorbě hraje hlavní roli humor a vedlejší roli hraje káva, víno, jazz, láska, Kafka. No a prostě některé věci, tamhle koukám na kafe Eiffel, tak to vznikalo, protože jedna kávová firma chtěla kalendář na téma kávy, takže jsem jich pár vymyslel. Potom zase jsou nějaké výstavy při jazzových festivalech, tak je tady několik těch jazzových věcí, které tam... Teď například bude festival v Poličce a tam mám jenom jazzové věci. Jiří Slíva je všestranným tvůrcem a tak vernisáž doprovodil vlastní hudbou a jak jinak než opět plnou humoru. Není sestřička, jako sestřička, zdravotní jsou jiné, ať jsou ve službě nebo pestrička, úsměv nepominné. Každou injekci proti infekci píchají tak lehce, když je píchají, až se domů nechce. Věnuju se hlavně kreslení, ale jde mě hlavně o ty nápady. A ty mě napadají buď v tramvaji, nebo v posteli, nebo kdekoliv. A ty nápady můžou být na bláznivé básničky, nebo na bláznivé kresby. No a co se týče mých písniček, tak to si prostě otextuji některé melodie, které se mi líbí, anebo si některé napíšu. A s kamarády jazzmeny,
jsem vydal dvě CDčka. Hej, co jde s náma za 10-15 let? Hej, co bude s náma, nechci se rozvědět. Přijdou do Evropy tropy a do těch tropů potopy. Hej, co bude s náma, nechci se rozvědět. Výstava je dnes zahájena, dnes proběhla slavnostní vernisáž a bude trvat do 15. ledna příštího roku, tedy roku 2022. Jste srdečně zváni. Bronzovou medaili z olympijských her ve Vancouveru si můžete nyní prohlédnout v Železné Rudě. Přivezl ji tam bývalý reprezentant v běhu na lyžích Martin Jakš. Environmentální centrum bylo 2 týdny zavřené, aby se připravilo na zimní sezónu. Teď je opět v provozu pro veřejnost. Bonusem pro návštěvníky jsou 3 nové výstavy. V současné době jsme se rozhodli udělat otevření slavnostnější a dostali jsme k dispozici od olympionika Martina Jakša, který je místní rodák, tak jsme od něj dostali medaile a dneska jsme udělali slavnostní odhalení. Je to fakt krása, tak doufám, že budete z toho taky mít radost, že zrovna všechny tyhle poklady tady v Rudě máme. Těším se na to, jak tady tuhle expozici jednoho z našich nejvýznamnějších rodáků budeme mít dlouhou dobu, jak na ně všichni budeme náležitě pyšní, protože je vidět, že i z takhle malého města, pokud jsou lidi, kteří se nebojí, dokážou úplně všechno, jako tady dokázal v minulosti Martin. Že aby mi leželi doma a někde se na ně prášilo, tak jsem rád, že můžou být umístěni tady a aspoň doplnit jakoby, i tady tu expozici o tom lyžování a Šumavě. Začínáme takhle zleva, to jsou první Martinovy úspěchy ještě jako v juniorech, potom další medaile z mistrovství světa. Úplně samostatnou kapitolou je ta prostřední část vitríny a tam jsou vlastně všechny věci z olympijských her ve Vancouveru a tady potom nahoře je Soči a Pyeongchang. Tak moje začátky v Železné Rudě byly vlastně úplně jako u sjezdového lyžování, když tady byl oddíl. Potom já jsem záhy přešel do Tatranu Železná Ruda, který se věnoval už jenom běžeckému lyžování. A vlastně členem toho Tatranu jsem byl až do mého přestupu do Dukly Liberec, řekněme v nějakém juniorském věku. Takže ty začátky lyžování moje patří tady Železnorudsku a tomu okolí a hrozně rád na to vzpomínám. K těm mým největším úspěchům tak řadím jednoznačně tu bronzovou medaili z Vancouveru ze štafety. Pak vlastně ze závěru kariéry, tak v roce 2018 ještě skoro z olympijských her, tak 8. místo v individuálním závodě a snad titul mistra světa do 23 let. Na 2. výstavě, která byla otevřena, se nacházejí fotografie pořízené dětmi. Minulý i letošní rok u nás probíhala soutěž pro děti ze základních škol. Jednalo se o fotosoutěž pro 1. a 2. stupeň základní školy. A neměli jsme pořád vhodné prostory pro jejich výstavu, tak jsme jednu teďka připravili, takže tu jsme také otvírali. A na závěr se všichni přesunuli do našeho sálu, který normálně slouží k promítání, k přednáškám a k dalším akcím, například cvičení pro ženy. A protože je multifunkční, tak jsme tam dneska připravili výstavu, kterou jsme zároveň teďka večer zahájili vernisáží. Jedná se o výstavu stavby Plzeňského kraje, kdy i stavba v Železné Rudě, rezidence Klostermann a Velký Javor vyhráli cenu poroty. A jsou zde vystaveny všechny stavby, které se této akce zúčastnily. Všichni jste srdečně zváni. Na tuto výstavu bude probíhat ještě 14 dní a výstava Martina Jakše a dětí bude zatím na neurčito, takže přijďte, věřím, že je na co se podívat. Téměř 2 roky čekali divadelníci z Plánice, až budou moci uvést svoji nejnovější hru v Klatovech. Vždy jim to překazila vládní protiepidemická opatření. Naštěstí to stihli v pověstných za 5 minut 12, protože se nařízení začínají opět zpřísňovat. Divadelní spolek z Plánice nastudoval na začátku roku 2020 hru Tenor na roztrhání. Premiéra byla teď v únoru, už to budou 2 roky v Plánici.
A to jsme ještě nevěděli, že hned další představení mělo být tady v Klatovech. A 3 dny předtím, než jsme měli hrát, tak se to všechno zavřelo. No, takže jsme to potom ještě přesunuli, další termín jsme měli přesně před rokem tady a zase se to v tom týdnu zavřelo. Takže až teď jsme rádi, že konečně teda po 2 letech se nám podařilo tady v Klatovech to odehrát, protože tady to je pro nás jakoby to nejpředstavení, protože zahrát si v Klatovském divadle, to se jen tak někomu nepovede. Přítomní diváci se mohli pobavit u situační komedie od amerického dramatika Kena Ludwiga. Ačkoliv ten název vám moc nenapoví, tenor na roztrhání, tak samozřejmě tenor je tam hlavní role a ta zápletka, kterou nemůžu prozradit, je taková velice překvapivá. Byla jsem podle vás něco extra. Profesionálka? No ty to, já už něco snesu, já jsem profesionálka. Proboha, profesionálka. Ta vaše profese vyberete vážně, že? Od malička jsem nechtěla být ničím jiným. Od malička? No, vlastně už i maminka byla z branže. Jsi maminka? Tatínek, taky. Santa Madonna i tatínek. Pro nás to byla premiéra i v tom, že jsme vlastně hráli na jednom jevišti. Vlastně jsou vlastně 2 odlišné scény, se tam v určitou chvíli odehrávají. Což diváci teda asi vlastně nenudí u toho, protože tam se pořád něco děje. No, líbí se vám. Předpokládala jsem to. Chudáčku, vypadáte unaveně. Měl jste perný těso. Ale nebojte, já to všechno teď vylepším. Uvidíte. Nemělo by se zasnout. Kromě scén, které jsou ve scénáři, přináší divadlo i mnohá nečekaná překvapení. Diváci byli dneska svědky už podruhý, že nám pořád padaly kliky. Minule nám padala 1 klika a mě potom jedna známá povídá, hele Milánku, to bylo pěkný a prosím tě, jenom se tě chtěla zeptat, jestli ta klika měla padat. Já říkám, ne, neměla. Ona říká, to bylo hezký, nechte to tam. Jenomže ono se to nikomu nechtělo, takže já jsem tady poctivě všechny kliky podotahoval, všichni mi to můžou dosvědčit. Podepsal jsem se po to, že jsou dotažený. No a dopadlo to tak, že nakonec jsme byli úplně bez klik. Pane šéfe? Ano, Maxi? Prosím vás, přijďte včas. To zas urval tu kliku. Chcete vám vědět, řekla to mi, který večer by se vám hodil. Ano. Proto taky hrajeme veselohry a ne nic vážného ani smutného, protože my to ani neumíme, ani by to nikoho nezajímalo. Proto i další naše hra, po které šahneme, bude zase opět pravděpodobně nějaká veselohra, protože ty se nám zdají asi úplně nejlepší a jsou nám šitý přímo na tělo. Zatím není jisté, kdy budete moci vidět tenora na roztrhání v některé z plánovaných divadelních repríz. S určitostí můžeme říci, že záznam určitě bude ve vysílání televize Film Pro. Proto následujte i nadále, abyste o něj nepřišli. To byla poslední reportáž pro tento týden. Ty další pro vás chystáme opět od následujícího pondělí. Například navštívíme předvánoční trhy ve Vrhavči. Podíváme se také na slavnostní zahájení stavby Klatovského obchvatu. 3, 2, 1, teď v tuto chvíli slavnostním poklepem. Pánové, přitlačit prosím, ta stavba je skutečná, opravdová. Na úplný závěr nám dovolte pogratulovat železnoruckému rodákovi, zpěváku Marku Ztracenému. Ten v anketě Český slavík získal hned 3 ocenění. Za zpěváka, píseň a stal se také absolutním vítězem z nejvíce hlasy. Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 ranní a 12:30.
Ve filmu Týdne pro vás máme další díl ze seriálu Chátrající skvosty. To, co vidíte za mnou, je budova, o které se toho hodně řeklo i napsalo. Bohužel ale většina toho nebyla pravda a šlo spíše o konspirační teorie. My se dnes podíváme na historii a vlastně tak trochu i na budoucnost bývalé utajené vojenské nemocnice. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. V tomto dílu Toulek po Šumavým vás nepozveme na turistický výlet, ani vám nepředstavíme historii hradů, měst nebo obcí. Místo toho vám ukážeme podhůří Šumavy jako místo vhodné pro farmaření. Do vysílání zařazujeme od středy na konec zpráv z regionu. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Odešla legenda Meky Žbírka. Pojďme si ho připomenout rozhovorem z limuzíny, která byla ještě plná jeho plánů. Ve filmu z archivu vás zavedeme na závěrečnou část Žebnické traktoriády z roku 2011. Pohonem byl motor z Avie, nápravy pak z Pragy V3S. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. V pondělí po Toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz. V tomto dílu Toulek po Šumavým vás nepozveme na turistický výlet, ani vám nepředstavíme historii hradů, měst nebo obcí. Místo toho vám ukážeme podhůří Šumavy jako místo vhodné pro farmaření. Představíme vám automatické dojení mléka za pomoci robotů a navštívíme farmářský obchod, který vám přes e-shop přiveze regionální produkty až k vám domů. Tak vás vítám na farmě Zelen s sídlem Drouhavči. Farma se zabývá chovem hospodářských zvířat. Máme 100 krav masného plemene Hereford a Simmental a 100 krav dojního plemene Holštýnsko-Frýšský. Farma se zabývá prodejem masa a mlíka. Maso zpracováváme ve vlastní bourárně. Máme asi 20 druhů výrobků, které děláme. Děláme sekan, klobásy, párky, špekáčky, šunky, šunkový salámy, tlačenky. Maso, které nám zraje 7 dní v bourárně, zpracujeme, očistíme a vakuujeme. Výhoda vakuování je v tom, že maso vydrží čerstvé 3 neděle v teplotě 2 až 4 stupňů. Nevosychá a je kvalitnější a nemůže se kontaminovat některýma bakteriema, který většina lidí v lednicích má. Rozvážíme chladírenským vozem a na farmářské trhy máme prodejní auto. Farma se ještě zabývá zpracováním dřeva na vlastní pile. Potom novinka, syn začal dělat akvapony, kde dělají saláty a klíčky, které se rozváží po místních restauracích a prodávají se v krámu v Sušici. Na farmě se používají nejmodernější technologie, a to jak na polích, tak i u zvířat. Používáme moderní stroje, protože nejsou
moc pracovníci v zemědělství, takže máme větší stroje, kdy potřebujeme obdělat větší množství pozemků a sklidit v určitém termínu, aby jsme udělali kvalitní krmení, aby nám zvířata rostly a dojily. Máme robotickou dojírnu u dojných krav, kde vlastně mlíko dojíme pomocí dojících automatů. Každé zvíře má na krku vlastní čip. Robot, který vede záznamy, tak vždy pozná, který kus právě dorazil. Zatímco jsou automatizovaně připojovány struky k dojení a dochází k jejich omytí, kráva dostane krmení. Podojená a nasycená je vypuštěna a brána se může otevřít pro další v pořadí. Také prodej čerstvě nadojeného mléka se odbavuje samoobslužně. Zajišťuje ho automat ve farmářském obchodě v Sušici. Z farmy přímo na váš stůl, to bylo hlavní motto a je to hlavní motto firmy Šumava Produkt SRO, kterou jsme zakládali společně s bratrem Jiřím Zeleným v roce 2012. Provozujeme farmářský obchod už od roku 2013. Původně jsme začínali v malém krámku v Sušici v Postranní uličce, kde jsme prodávali především produkty z bratrovy farmy. Postupně jsme sortiment rozšiřovali, protože nám začaly prostory prodejny být malé. Přestěhovali jsme se do nové, komfortnější, větší prodejny v Sušici. Máme v sortimentu také produkty výherců soutěže Regionální potravina, která se koná už 10 let v celém plzeňském kraji. Takže u nás si zákazník má možnost vybrat doopravdy ty nejlepší výrobky, které se v našem kraji prodávají. Máme tam věrnostní program, díky němuž mohou věrní zákazníci získávat určité bonusy nebo slevy na jednotlivé nákupy. Firma, která se nerozvíjí, tak upadá, tak toho jsme se snažili držet, tak se neustále rozvíjíme a přemýšleli jsme dlouho, jakým směrem se budeme rozvíjet. Nakonec jsme se rozhodli, že budeme dělat nový způsob prodeje, to znamená online prodej přes elektronický obchod. Společně s firmou Úlava OPS Wireless Info jsme se přihlásili do mezinárodního projektu Liverpool, kde jsme byli úspěšní. Rozvážky děláme jednou týdně a objednávky přijímáme do úterý. Garantujeme to, že všechny výrobky, které my prodáváme, hlavně se jedná teda o masné, mléčné výrobky, jsou vyrobeny ten týden. Kromě e-shopu je výstupem projektu také webový portál, který zahrnuje atlas producentů potravin na Šumavě a v Pošumaví, dále termíny farmářských trhů regionu, zajímavé recepty a ostatní informace týkající se regionálních produktů. To znamená, že my chceme, aby lidi, kteří se dostanou na náš webový portál regionalnispeciality.cz, tak aby tam měli ucelené informace o všech výrobcích, o všech producentech potravin a aby si mohli taky tyto potraviny nebo výrobky koupit na našem e-shopu. V současné době e-shop provozujeme pouze v okrese Klatovy, protože je to pilotní projekt, učíme se, ale doufáme, že v co nejbližší době tuto naši činnost rozšíříme i na ostatní okresy. Nehrajeme si na velký online obchod, nechceme jít do velkých měst, snažíme se o to, aby ty výhody, které mají obyvatelé větších měst, jako je Praha, Plzeň, tak aby takovouhle možnost tady měli i místní obyvatelé a mohli si nakoupit u nás zdravé a kvalitní produkty. Bohužel to nezvládneme každý den, ale aspoň jednou týdně před víkendem si u nás mohou nakoupit. Farmáři dodávají produkty na jedno místo, kde se již o vše ostatní postarají. Odpadnou jim tak starosti s distribucí. Jaký jsou výhody pro toho dodavatele, pro toho farmáře? Nafotíme výrobky profesionálním fotografem úplně zdarma. Rychle doručíme zboží zákazníkovi vlastní dopravou. Ta doprava je formou chladicích vozů nebo vozů s chladicími boxy. Není potřeba se smluvně zavázat k dodání určitému množství zboží, jako je to u řetězců. Výhody pro nakupující
Liskornu, tak ucelený přehled producentů regionálních potravin na území Plzeňského kraje. Jejich představení, okamžitá možnost nákupu z pohodlí domova. Potom dovoz až domů po telefonické domluvě ve vyhovující část. Při nákupu nad 1000 korun doprava po celém okrese, zatím okrese zdarma. Zabezpečení správné teploty převáženého zboží. Rychlé řešení některých reklamací, doufáme, že nebudou, ale může se to stát. Je to v plenkách, snažíme se, aby ten projekt byl životaschopný, aby se udržel a aby si na sebe vydělal. Závěrem bych chtěl říct, že u nás máte vždy jistotu, že výrobky od místních farmářů se dostanou na váš stůl vždy kvalitní a čerstvé.